Ich möchte mal ein bisschen Switchy bitte. Mach mal, Zanka! Du bist dort, da kannst du nicht. Was kann mir da nicht? Das ist ja ein A teď nás skočí do dýlady. Tak ještě houbu. Ty už tam byla, Eli? Jsem tě ani neviděl. Tak ještě jednou. Jo, Joško se mydlí. Jak zase? Bude hrozné paparazzi. To jo, bude na Facebooku zase bude. A je to čaj?